První den. Společně jsme dopluli na pláž jediného ostrova, který se široko daleko nacházel, a vrhli jsme se do jeho prozkoumání. Nejdříve jsme pokácali pár stromů, ze kterých jsme si udělali základní dřevěné nástroje a vykopali kameny, abychom si naše nástroje mohli vylepšit. Na konci dne jsme zasadili semínka na východní části pláže a vztyčili základy našeho nového stanu, který bude sloužit jako naše základna. Po zbytek noci jsme osvětlovali náš ostrov, abychom byli v bezpečí, a také jsme podnikli pár výprav do podzemí, na kterých jsme bohužel nic moc nenašli. Uprostřed noci jsme ale ve tmě zahlédli pár ovcí, kterých jsme si přes den nevšimli. Radostně jsem si proto udělal nůžky a ostříhal jejich vlnu, ze které jsem sobě i Smenovi udělal různě barevné postele. Smen si zabral červenou, jelikož mu ladila s jeho rudým pláštěm, a na mě zbyla bílá. Každopádně to mi bylo úplně jedno, jelikož jsem byl vážně unavený, a tak skončil první den. Den druhý jsme pokračovali ve stavbě stanu. Pokáceli jsme pár dalších stromů, abychom mohli udělat menší ohrádku pro naše zvířata, přičemž jsme do ní rovnou umístili jednu maličkou slepičku. No a ve zbylé části dne jsme shromáždili mořské řasy, které se ukázaly jako dobrá náhrada klasického jídla. Z vypečených řas jsme také udělali bloky, pomocí kterých jsme mohli vypékat další a další řasy, což znamenalo, že jsme našli náš první udržitelný zdroj potravy. Na konci dne nás ale zaskočila tropická bouře, která se nečekaně přihnala k našemu ostrovu, tudíž jsme byli nuceni opustit veškeré získávání surovin a velice rychle jsme se vrhli do dokončení našeho hlavního stanu. Jako střechu jsme využili plachtu z vlny, kterou jsme přikotvili na sloupech v každém z rohů naší základny, která nás po zbytek večera udržela v suchu. Následně jsme si také upekli pár ryb, které Smen ulovil před začátkem bouře, a tak jsme dnešek po pár dnech hladovění zakončili pořádnou porcí jídla. Třetí den ráno jsem se vydal na procházku po pláži, abych zkontroloval, jak se daří mým farmám, které jsem zasázel první den. A byl jsem ale překvapen, některé obilí již kompletně vyrostlo, ale bohužel ho stále nebylo dost na upečení celého chleba. Naštěstí jsme ale na ostrově objevili i kakaové boby, a jelikož jsme jich měli vážně spoustu, tak jsem se rozhodl upéct místo chlebu hromadu sušenek, o které jsem se společně se Smenem podělil. Zároveň mi také ukázal táborák, který dnes připravil, abychom se mohli konečně zahřát a také lépe propéct ryby, které bychom chtěli chytit následující den. Následně mi také sdělil jeho geniální nápad, a to, že bychom si mohli postavit druhý menší stan právě u táboráku, aby nám přes noc nebyla taková zima. Proto jsme se ještě toho odpoledne pustili do získávání další vlny a přípravy našeho stanu na přenocování. Nakonec se nám podařilo dokončit skoro celý stan, ale přesouvání postelí jsme se rozhodli ponechat až na další ráno, jelikož už jsme byli fakt unavení. Čtvrtý den jsme udělali prut, kterého se ujal Smen, a začal rybařit. Smen byl zkušený rybář a věděl, jak na to. Zvolil si místo poblíž břehu, kde se často objevovaly pstruzy, navázal si nástrahu a začal házet prut. Já jsem naopak získal další suroviny, pokásal pár stromů a vykopal kamení z našeho dolu, kde jsem taky našel pár kousků železa. No a když jsem se po pár minutách vrátil na povrch, tak jsem nevěřil vlastním očím. Smen už na mě čekal u táboráku s jeho 5 pstruhy, které se mu za tuto krátkou chvíli podařilo ulovit. Když jsem se k němu připojil, začal mi vyprávět o své vášni pro rybaření a o tom, jak se mu podařilo chytit i mnoho dalších druhů ryb. Později večer mi do hlavy skočila myšlenka, že bych mohl Smena za jeho skvělý výkon odměnit a postavit mu rybářské molo jako překvapení. Smen už naštěstí spal, a tak jsem měl dost času na to celé molo připravit a vybavit, aby se mu líbilo a zároveň mu usnadnilo rybaření. Pátý den ráno mě probudil nadšený hlas Smena, který si všiml mola, jež se mu předchozí večer postavil. Z jeho hlasu bylo jasně znát, že se mu jeho nový rybářský prostor velice líbil. Šestý den jsem se ráno skočil vykoupat do moře. Najednou mě ale něco bodlo, a když jsem se ohlédl, spatřil jsem ji. Jedovatou žlutou rybu.
Její šupiny se třpetily ve slunečním světle a kdybych nevěděl, že je jedovatá, tak bych se jí asi hnedka pokusil chytit. Na chvíli jsem dokonce zapomněl na bolest, kterou jsem kvůli ní cítil, ale když se dostavila, tak jsem věděl, že musím z vody rychle ven. A tak jsem svižně doplul zpátky do bezpečí našeho tábora. Ten večer jsme si ještě vydali na průzkum jeskyně, kterou jsme objevili v našich dolech. A i přesto, že se nejednalo o žádnou velkou jeskyni, jsme narazili na pár kostlivců, se kterými jsme se úspěšně poprali. Výprava do jeskyní pokračovala i celý další den. Konečně se nám ale zadařilo a nejdříve jsme objevili ametistový krystal, který byl vážně nádherný a vydával také hezké zvuky. Potom jsme se ale vydali hlouběji do jeskyně, kde nám v cestě stál první zombík. Naštěstí i ten nám nepřihodil žádné problémy, ba naopak. Hned za ním se totiž nacházelo naleziště diamantů, což byl vlastně hlavní důvod celé výpravy. A jelikož nám rychle začalo docházet jídlo, což znamenalo, že jsme se nemohli vyléčit, tak jsme museli hlubší průzkum odložit na další dny a vrátit se zpět na náš ostrov. Zapomněli jsme si ale značit cestu zpět a proto ani jeden z nás nevěděl, kudy bychom se měli vrátit zpět. Z toho důvodu jsme se dostali na povrch, kde na nás čekalo další nemilé překvapení. Počasí se totiž prudce změnilo a přihnala se další bouře, kvůli které jsme nevěděli, kterým směrem se k našemu ostrovu vydat. Sman si ale všiml podivné stavby, která se nacházela nedaleko od nás. Bylo to nějaké opuštěné město, které leželo na samotném dně oceánu. A jelikož jsme byli fakt zvědaví, tak jsme se rozhodli zjistit, zda se v něm nenachází něco, co by se nám mohlo hodit a alespoň trošku nám přiblížit minulost tohoto záhadného místa. To jsme ale nenašli. Teda ne tak docela. Objevili jsme totiž potrhanou mapu k pokladu, kterou jsme si sebou vzali. Den 8. konečně vysvětlo slunce a v dáli jsme zahlédli náš ostrov. S radostí jsme skočili do loďky a vydali se zpět domů, kde jsme si po naší výpravě dopřáli očekávaný odpočinek. Ani tento den jsme se ale neflákali. Sman vytvořil na ostrově menší jezírko a já zorel místo na naše velké farmy, kde jsem zasázel spoustu semínek. 9. den jsme postavili velikou pec na vypékání kamenů, jelikož je budeme potřebovat na stavbu naší hlavní základny, kterou bude vysoká věž. No a do její stavby jsme se vrhli vážně po hlavě. Já stavěl, Sman vypékal, já stavěl a Sman vypékal. A takhle jsme pokračovali po celý zbytek dne. Další ráno jsme si uvědomili, že už uplynulo 10 dní od chvíle, kdy jsme tento ostrov spatřili poprvé. Chvíli jsme obdivovali vše, co se nám zde zatím povedlo vybudovat a plánovali jsme, co nás teprve čeká. Umístili jsme také cedulku na strom u našeho hlavního stanu, na kterou jsme napsali den 10, abychom věděli, jak dlouho už na ostrově jsme. Ve zbytku dne jsme dokončovali první patro naší věže, které se nám úspěšně povedlo dokončit. Sman také postavil jeřáb a důl a na samotném konci dne jsme se vydali nakopat další kameny na naše stavby. 11. den jsme tedy kopali od rána až do večera, přičemž jsem si udělal i nový diamantový krumpáč, aby mi to kopání šlo trošku rychleji. K samotnému stavění jsem se ale bohužel nedostal a tak nám zůstalo až na další den. A proto jsem hned ráno začal stavět druhé patro věže. Chtěl jsem být co nejefektivnější a nestrácet čas žádnými zbytečnostmi, které by mě mohly zdržet. S plnou koncentrací jsem se tedy pustil do práce a díky mému úsilí se mi podařilo postavit celé druhé patro mnohem rychleji než to předchozí. Na samotném závěru dne mi ještě zbyla chvilka na sklizeň farem, které jsem skledil a následně opět celé zasázel. 13. den. Jelikož jsme posledních pár dní strávili jenom stavěním a kopáním, tak jsme se shodli na tom, že bychom opět chtěli zažít nějaké dobrodružství. Přeci jen jsme na ostrově již skoro 2 týdny a zatím jsme se nepodívali, co všechno se nachází kolem něj. Vykraftil jsem si tady 2 železné lopaty, skočil společně se Smenem do loďky u našeho mola a začal pádlovat. Po chvilce plavby jsme objevili hned několik malých ostrůvků, ale nejzajímavějším nalezištěm byl potopený portál. A u toho jsme objevili spoustu zlata a také zlatého vybavení.
Chvilku jsme také bádali, jak daný portál funguje, ale po chvíli nám bylo jasné, že se nám ho bez dalšího obsidiánu opravit nepodaří. S nově získaným pokladem jsme zamířili zpět na náš ostrov a cestou domů jsme nakopali ještě menší množství písku, abychom z něj mohli udělat okna naší věže. Do čehož jsme se pustili hned po našem příjezdu a okna ten samý den dokončili. 14. den. Při našem včerejším návratu z výpravy jsme si všimli menší jeskyně, která ležela na druhé straně ostrova. Nápad, který se nám v té chvíli dostal na mysli, byl spojit sklepení naší věže s touto zatoupenou jeskyní. Pokud bychom totiž dokázali propojit oba prostory, mohli bychom zakotvit naše lodě přímo v jeskyni, což by nám výrazně zkrátilo cestu z domu do přístavu. Proto jsme jeskyni prodloužili, vykopali prostor na sklep a na konci dne byl jeskyní přístav hotový. 15. den jsme si vzpomněli na mapu k pokladu, kterou jsme před pár dny našli. Zajímalo nás, co se nachází na onom tajném místě označeném červeným X, a proto jsme sebrali mapku, zabalili pár sušenek a vydali se vstříc oceánu. Po celém dni plavby jsme konečně zahlédli něco na obzoru. Avšak nebylo to ani zdaleka podobné pevnině ani ostrovu. Vše bylo jasné až po chvíli, co jsme dopluli blíže. Byl to vrak lodi, jejíž stěžeň koukal z mělké vody a díky kterému jsme si vůbec vraku všimli. Nejdříve jsem se potopil a proplaval do kapitánské kajuty, ve které jsem našel železo, emeraldy a lapizy. Mezitím jsme našel ve spodním patře dva kusy koženého brnění, ze kterého si ponechal kalhoty a mě daroval koženou čepici. Zároveň jsme z lodi sebrali i některé její dřevěné části, které bychom chtěli později využít na střechu naší věže, jelikož takové dřevo se na našem ostrově nenacházelo. 17. den se na nás konečně usmálo štěstí. Spatřili jsme totiž ostrov, jehož větší část byla sice pokrytá pouští, ale na jeho okraji rostlo i pár akácových stromů. Pomocí mapy jsme také zjistili, že se poklad, který hledáme, nachází právě na tomto ostrově. Svižně jsme se tedy přesunuli na označené místo a začali kopat. Kopali jsme a kopali, ale ani jednomu z nás se nedařilo poklad najít. Mám to, zakřičel Sman. Rychle jsem se otočil a bylo to tak. Smanovi se vážně povedlo poklad najít a jediné, co nám zbývalo, bylo zjistit, co stovky let ukrýval. Pomalu jsme ho tedy otevřeli a spatřili spoustu drahých kovů. Železo, zlato, dokonce i nějaké diamanty. Nadšení jsme pobrali vše, co se v bedně nacházelo a vyškrábali se z díry zpět na povrch. Na tomto ostrově už nás ale nic nedrželo a proto jsme skočili zpět do naší loďky a vydali se na dlouhou cestu domů. Po náročné noční plavbě jsme 18. den dorazili zpět domů na náš ostrov právě včas na východ slunce. Slunce pomalu vycházelo a my se po kratším odpočinku opět pustili do práce. Společně jsme se vydali prozkoumat další část jeskyní, která se pod naším ostrovem nacházela, přičemž jsme našli nějaké další diamanty a hlavně nakopali spoustu kamenů a slídy na dostavění naší věže. No a na to jsem se ještě ten večer vrhl a dokončil třetí a zároveň poslední patro. 19. den jsme se soustředili na zvětšení a zkrášlení našeho sklepa, udělali jsme také nový hlavní vchod a Sman se pustil do stavby balkónu, který se bude nacházet v zadní části. 20. den už začal balkón vypadat vážně dobře a i přesto, že se mi tento nápad předtím moc nezdál, tak jsem Smanovi přeci jenom pomohl a myslím si, že výsledek mluvil za vše. Při západu slunce jsme si ještě pochutnali na dalších sušenkách, které jsem napekl, a užívali si krásného výhledu, který jsme teď měli. 21. den. První úkol, který mě tento den čekal, bylo pokácení obrovského jungle stromu, který nám na ostrově vyrostl. Postupně jsem se jim celým prokopal až do samotné koruny, ze které bylo vidět na celý náš ostrov. Rychle jsem ale musel korunu opustit, jelikož z ní začalo opadávat listí a takový pád bych nejspíš nepřežil. Veškeré natížené dřevo jsem ale do našeho skladu neodnesl. Rovnou jsem se přesunul na další vysoké místo, a to na vrchol věže, které do dnešního dne chyběla střecha.
Větší část jsem udělal z džunglového dřeva, kterého jsem měl přebytek, a na detaily jsem využil tmavý dub z vraku lodi, jež jsme před pár dny objevili. Celou stavbu jsem dokončil v posledních minutách dne, kdy už bylo slunce za obzorem, tudíž jsem se nemohl podívat, jak střecha vlastně vypadá, a musel jsem počkat až do dalšího rána. Den 22. jsem spatřil naší věž v celé její kráse. Vypadala vážně nádherně, avšak stále jí něco chybělo. Byla to vlajka. No není to pravda, přeci jen každá pořádná věž by měla mít svoji vlajku. Sebral jsem tedy pár kusů vlny, obarvil ji na červenou a žlutou barvu a pověsil vlajku na úplný vrchol věže. Jo, to už vypadá mnohem líp. Sman tento den dodělal nádherný strop našeho sklepení, se kterým jsme byli oba dva moc spokojení, a po úspěšném dni jsme si dopřáli drahocenný spánek. 23. den. Už nějakou dobu nám vrtalo hlavou, co se nachází na druhé straně portálu, který jsme na začátku našeho dobrodružství našli na dně oceánu. Proto jsme se tento den rozhodli doplout na místo, na němž se nacházel, a část portálu vytěžit našimi vylepšenými krumpáči. Sice nám to i tak zabralo spoustu času, ale díky našemu odhodlání jsme část portálu vykopali a přesunuli zpět na náš ostrov. Tam jsme ho opět složili, přičemž vypadalo, že už by tentokrát mohl konečně fungovat. Zapálili jsme ho a portál se skutečně otevřel. Stiskli jsme pevně naše zbraně a oba skočili do portálu. Připadal jsem si, jako bych byl stále na tom stejném místě, ale před námi ležel nový svět plný nebezpečí. Všude, kam jsem se podíval, tekla láva či hořela zem, a v dálce jsem zahlédl zvláštní stvoření, která tento svět obývají. Všimli jsme si, že se také nenacházíme na žádném obyčejném místě. Byli jsme na jakési konstrukci a po detailnějším prozkoumání jsme zjistili, že se jedná o prastarou pevnost, kterou zde nejspíš zanechala předchozí civilizace. Vrhli jsme se tedy do jeho průzkumu a cestou objevili Spavner, neboli místo, na kterém se každou chvíli objeví ohnivý Blaze. Naštěstí jsme ale byli opatrní a postupně se s pár Blazy vypořádali, sebrali Blazerody, které nám z nich padly, a vydali se zpět k našemu portálu. 25. den. Po souboji, který jsme včera zvládli, jsme si chtěli alespoň na chvíli odpočinout, a proto jsme se pustili do věcí, které jsme posledních pár dnů odkládali. Já zavřel další zvířátka do ohrady, Sman navrhl pěšinky, po kterých budeme po ostrově chodit, a jako poslední jsme zvedli část pláže, na které bychom chtěli časem postavit hlavní přístav. 26. den jsem tuto vyvýšenou část celou dokončil. Zadělal jsem jeskyni, která se zde nacházela, upravil jsem terén a na závěr zrušil farmy, jelikož už jsme je vůbec nevyužívali. No a akorát, když jsem vše dokončil, tak opět začalo pršet. Proto jsem se ukryl do věže, kterou jsme po zbytek dne osvětlovali, a také postavil tenhle krásný lustr v našem sklepě. 27. den se nebe vyjasnilo. Proto jsem opustil věž a pustil se do další stavby, kterou bude most, jež bude spojovat dva vrcholky našeho ostrova. Upřímně jsme ani nečekali, že nám taková malá stavba zabere tolik času, jelikož jsme jenom u navrhování jedné strany strávili skoro celý den. Tma nás ale nezastavila. Sman udělal lampu, která náš most krásně nasvítila, a já mohl most ještě tuto noc dokončit. 28. den jsme ale se stavěním nepřestávali. Pustili jsme se totiž do stavby náměstí, které bude takovým středem našeho ostrova. To jsme chtěli udělat z vypečených kamenů a andezitů, přičemž jsme hned na začátku dnes zjistili, že žádné vypečené kameny nemáme, což byl trochu problém. A proto jsme reálně vypékali po zbytek tohoto dne. 29. den už jsme měli bloků dost. Stavba náměstí nám šla vážně rychle, takže jsme stihli udělat i nějaké pěšinky a Sman udělal schody do vyvýšené části ostrova. 30. den náměstí konečně začalo vypadat jako náměstí. Bloky, které jsme využili, k sobě úžasně ladily a vyvýšená část s menší místností pod ní vypadala ještě líp. Hotovo jsme měli ale až 31. den, po přidání dekorací, keříků a stromů. Výslednou stavbou jsme se ale nekochali dlouho. Na ostrov se totiž přihnal další tropický liják, a proto jsme se rozhodli, že bude nejlepší tento den využít k těžení.
A tak jsme prozkoumávali jednu jeskyni za druhou, bojovali s příšery, které se nám každou chvíli pletly do cesty a občas jsme našli i nějaká oréčka. Na konci našeho podzemního dobrodružství jsme také objevili opuštěný důl, ve kterém jsme toho našli vážně hromadu. Vzali jsme si také koleje a vozíky, které se zde nacházely, jelikož bychom si chtěli postavit také menší železnici i na našem ostrově. 34. den jsme se konečně se všemi diamanty vrátili na povrch a dopluli zpět na náš ostrov, kde jsme si rovnou udělali lepší nástroje. Začali jsme vypékat všechno železo a zlato, které jsme v dole našli a využili svítící bobule jako osvětlení pro naší pirátskou jeskyni. 35. den jsme si z našeho nově vypečeného železa udělali celé železné brnění, díky kterému jsme se konečně začali cítit alespoň trochu bezpečně. Zlato jsme využili na zlaté nugetky, ze kterých jsme si udělali vylepšené mrkve, které nás nasetí více než ty klasické. A potom jsem skočil na pláž, abych sklidil a znovu zasázal sugarcane, který budeme potřebovat na knihovny k enchantingu. Poslední věc, kterou jsem tento den stihl, bylo vycraftění Ender oka. Plánoval jsem totiž vyrazit hledat Stronghold, který ukrývá portál do Endu hned další den, avšak nedostatek perel mi moje plány trochu změnil. Proto jsem se vydal další den do Nedru a utíkal tisíce bloků do nejbližšího modrého biomu, ve kterém přežívá kolonie Endermenů. Když jsem se tam ale dostal, tak jsem si uvědomil, že to nebude vůbec jednoduché. Endermenů tam bylo hned několik a proto jsem je musel postupně odlákat na místa, kam se nemohli dostat a tam jsem je mohl v klidu zabít. Tak jsem tedy postupně vymlátil skoro celou kolonii a získal jsem dostatek perel na cestu k portálu a i jeho následné otevření. 37. den jsem se s perlami vrátil zpátky domů a doma na mě čekalo milé překvapení. Mezitím, co jsem se totiž pral s Endermany, tak Semen vylepšil jeřáb u našeho dolu a také postavil nádhernou fontánu uprostřed náměstí. Po zbytek dne jsme se začali připravovat na zatím největší výpravu vůbec. Rozstřídili jsme inventáře, udělali Ender oči a naposledy se vyspali v našich postelích. 38. den jsme nasedli do lodí a vypluli. Jednou za čas jsme vyhodili jedno z endroočí, které nám ukazovaly směr, který máme plout, a občas jsme také narazili na nějaký ten ostrov. Po pár hozených perlách se nám ale začaly vracet a ukazovat směrem zpátky, takže nám bylo jasné, že už jsme vážně blízko. Proto jsme opustili naše lodě a potopili se na dno oceánu, kde jsme oba začali kopat. No a po krátké chvíli jsme narazili na stěny onoho Strongholdu. A měli jsme štěstí, prokopali jsme se právě vedle portálové místnosti, kterou bychom jinak museli hledat. To nám ušetřilo drahocenný čas a proto jsme s nadšením portál otevřeli. Ale dnes naším cílem nebyla cesta do Endu, na to jsme ještě nebyli ani zdaleka připraveni. Měli jsme totiž plánu najít knihovnu, která se ve Strongholdu nacházela, jelikož knihy z ní jsme chtěli využít do naší enchanting místnosti na vylepšení našeho vybavení. Knihovnu se nám ale najít nedařilo a tak jsme v tomto podzemním bludišti strávili celý den. 40. den se nám nakonec podařilo knihovnu najít a tak jsme sebrali každý blok a každou knížku, která se v ní nacházela a vydali se zpět na povrch k našim lodím. Následně nás čekala urputně dlouhá cesta domů, kam jsme přijeli až 41. den. Ten den jsme z nově získaných knížek udělali knihovny pro naší enchanting místnost, ve které jsme následně vylepšili každou část našeho brnění. Ze Strongholdu jsem si ale přivezl i jednu speciální knížku. Tato knížka měla enchant Power 4, který je jeden z nejsilnějších enchantů a proto jsem ho chtěl využít na můj look. Ten jsem mohl hned další den z rána vyzkoušet. Obdivovali jsme totiž krásný východ slunce a mezi tím se za námi začal plížit Creeper. Naštěstí se ale ukázala síla mého looku a Creepera jsem zneškodnil pouze jedním jediným šípem. Každopádně po této nečekané akci jsme se vrátili zpět k vylepšení brnění a doenchantovali zbytek výbavy. 43. den. Dnes se s naším domovem možná loučíme naposledy. Už je to vážně dlouho, co se nám zde daří přežívat, ale to, co nás dnes čeká, může s velkou pravděpodobností ukončit naše dobrodružství.
Nadešel totiž čas se vydat zpět do Strongholdu a tentokrát se podívat do samotného Endu. 44. den. Po vyčerpávajícím dnu cesty jsme konečně stáli na okraji portálu. A jediné, co nám teď zbývá, je udělat jeden malinký krok kupředu. Teď už není cesty zpět. Musíme se s Enderdrakem utkat a skolit ho, nebo už nikdy neuvidíme náš domov. Nejprve jsme tedy začali střílet našimi luky na věže, které drakovi dodávají sílu. Podařilo se nám sejmout první, druhou, třetí a začali jsme cítit, že drak pomalu slábne. Za pomoci kyblíku s vodou jsme se dostali na ty nejvyšší z nich a úspěšně jsme i zbývající krystaly zničili. Na nic jsme ale nečekali a do oslabeného draka jsme začali pálit jeden šíp za druhým, akorát jsme jich neměli dost. A tak jsme museli počkat, než přistane. Drak po nás několikrát vystřelil jeho jedovatý dech, ale naštěstí se nám podařilo vyhnout každé z jeho ran a po krátké chvíli přišla naše příležitost. Vyčerpaný drak přistál na středu ostrova a my mu našimi meči usekli jeho hlavu. A bylo to, stali se z nás hrdinové a osvobodili jsme další dimenzi. Na ostrově se ale objevil další podivný záblesk, který znamenal otevření nového portálu. Ten by nás měl zavést do End pevnosti, ve které se nachází největší bohatství v celém Minecraftu. Proto jsme se opatrně dostavili až k portálu a hodili do něj enderperlu. Na druhé straně na nás ale nečekalo vůbec nic. Široko daleko byly jen levitující ostrůvky plné chorusových rostlin a pode námi nekonečný void. Proto nám nezbylo nic jiného, než se prostě nějakým směrem vydat. A po dní cesty jsme konečně na jednu pevnost narazili. Byla vážně ohromná a její věže se tyčily do extrémních výšek. Při vstupu dovnitř nám ale bylo zřejmé, že v pevnosti nejsme vítáni. Šulkři na nás pálili ze všech stran a jen tak se nám podařilo proniknout do vyššího poschodí. Na jedné straně jsme v dále zahlédli lítající loď, která by na své palubě měla skrývat křídla, jež by nám měly umožnit létat. Proto jsem průzkum věží ponechal na později a pomocí enderperly jsem doletěl na palubu lodi. Rychle jsem se před šulkry schoval do podpalubí a po zneškodnění jednoho z nich jsem se konečně dostal k elytře. Plný očekávání jsem si ji hned chtěl nasadit, ale zjistil jsem, že mám na sobě diamantový chestplate s kouzlem, kvůli kterému si toto brnění už nikdy nemůžu sundat. Celou cestu do Endu jsem se těšil na to, jak se budu moct proletět a kvůli mojí blbosti se mi to teď nesplní. Zklamaný jsem tedy donesl elytru Smenovi, no a tak skončila výprava do Endu. 47. den jsme se s východem slunce vrátili domů. Stále jsem myslel na to, že už se v životě neproletím, ale alespoň jsem měl co dělat. Vrhli jsme se totiž do stavby železnice a mostíku, který povede koleje od našeho stanu až k věži. Celou trať jsme tento den dokončili a následující den jsme se pustili do stěhování. 48. den. Smen mi nakládal vozíky plné věcí, které mi pak posílal do prvního patra věže, ve které jsem všechny věci sbíral. Byl to sice jednoduchý vozík a pár kusů kolejí, ale pokaždé, když jsem viděl, jak se ke mně blíží, tak ve mně vyvolal pocit radosti. Vozíček jsme si posílali sem, tam a já na nějaké létání zcela zapomněl. Po úspěšném přesunu všech našich věcí jsme se rozhodli započít další obrovský projekt, kterým byla stavba lodi. Proto jsme zasázeli desítky saplingů a celý den kácel jeden strom za druhým. 50. den jsme vybrali místo pro naší loď a navrhli její kompletní tvar. Loď jsme umístili do budoucího přístavu, přímo naproti našemu náměstí a započali její stavbu. Den 51. jsem ve stavbě lodi pokračoval a povedlo se mi dokončit polovinu z ní. Následující den jsem dokončil i její druhou část a 53. den jsem mohl trup lodi konečně vysušit. Tento den mi také Smen odhalil projekt, na kterém pracoval on. Byla jim podvodní farma, ve které můžeme nechat všechna naše zvířata tak, aby byla v bezpečí. Tento nápad se mi moc líbil a výhled, který nám prosklená stěna poskytovala, byl vážně boží. 54. den jsem započal stavbu kapitánské kajuty.
Na tu už mi ale nezbyl dostatek dřeva a proto se místo stavění tento den hlavně kácel stromy. 55. den. Kapitánskou kajutu jsem pomocí natěženého dřeva dokončil a následně jsem vyrazil do našich farem. Smen mě totiž poprosil, abych nalákal všechna zvířata a zavřel je do ohrádky, kterou připravil. Tam mi přišla vhod hned další den, jelikož jsem dokončil úplně celou loď a už mi chybělo postavit jenom plachty, na které jsem bohužel neměl dostatek vlny. Proto jsem všechny ovce přebarvil na červenou a žlutou barvu a následně z nich všechnu tuto vlnu ostříhal. Bohužel jsme ale oveček neměli dost a tak jsem všechnu vlnu sdělal na přední plachtu. Navíc se tento den přihnala další bouře a já se tedy uchýlil zpět do farem, kde jsem po zbytek večera získával další bloky vlny. Další den jsem jich měl už konečně dost a tak jsem dokončil i celou druhou plachtu. 59. den jsem na lodi přidělal ještě pár malých vlaječek a myslím si, že to byl fakt detail, který na lodi celou dobu chyběl. V druhé části dne jsem se opět vrátil do podzemních farem a oddělil ovečky od krav, jelikož jsme je doteď měli v jedné malé ohrádce. Sice jsem se v procesu musel bohužel pár oveček zbavit, ale nakonec se mi je podařilo rozdělit. 60. den. Jelikož jsme na ostrově strávili už vážně dlouhou dobu, tak jsme si na dnešní den naplánovali cestu do vodního chrámu. Ten se nám ale bohužel vůbec nedařilo najít a tak jsme se po moři plavili ještě další dva dny. 63. den jsme ho konečně po dlouhé plavbě objevili a ponořili se ho prozkoumat. Naštěstí jsme si sebou vzali i nějaké kbelíky s mlékem, což nám průzkum mnohonásobně usnadnilo, jelikož jsme se mohli prokopat až k velkému Guardianovi. Ten nám sice přihodil menší potíže, ale i tak se nám ho podařilo skolit. Následně jsme z monumentu sebrali všechny spongebloky, které jsme našli a vyrazili na cestu zpět. 64. den jsme dopluli domů a po krátkém odpočinku jsme se pustili do stavby, která nám konečně měla odhalit, kde to vlastně jsme. Naším cílem bylo totiž postavit hvězdárnu a za pomoci hvězd zjistit, na jakém ostrově jsme ztroskotali. A po navržení jejího tvaru jsme se pustili do samotného stavění. Stěny jsme udělali z junglového dřeva, na podlahu použili andezity a okna jsme zhotovili za pomoci schodů. 66. den jsme k hvězdárně dovedli i provizorní schodiště a po náročných propočtech se mi podařilo sestrojit i celou horní kopuli. Tu jsem další den celou vyplnil sklem a následně jsem postavil i samotný dalekohled, pomocí kterého získáme naší lokaci a také jsem hvězdárnu naplnil potřebnými pomůckami. Večer bylo ale zataženo, tudíž jsme dalekohled nemohli využít a počkali jsme s ním na další den. Den 68. jsme poklidně počkali do západu slunce a následně poprvé využili naší hvězdárnu. To, co jsme ale zjistili, nás oba překvapilo a proto jsme se ještě několikrát ujistili, zda jsme souřadnici všech hvězd zapsali správně. Dle hvězd jsme se totiž nacházeli na Dračím ostrově. Ostrově, o kterém si všichni mysleli, že před mnoha tisíci lety zmizel. Ale to přece nebylo možné, Dračí ostrov měl být kompletně pod hladinou moře a přeci jen jsme na něm právě stáli. Ani jeden z nás tomu nechtěl uvěřit. Následující den jsme plánovali, co bychom měli udělat dál. Smen mi vyprávil příběh o tom, jak Dračí ostrov kdysi býval krásný a rozlehlý ostrov se třemi sopkami, kolem kterých každý den kroužily tisíce draků. Pak ale ostrov ze dne na den zmizel a společně s ním i draci, kteří na něm přežívali. Od toho dne už ale uběhlo skoro 1000 let a po žádném z draků nebyla na povrchu země jediná stopa. Tedy až na jednoho. Osamělého rudého. Ten prý krouží mořem a každých 100 dní se vrací na místo, kde dříve ostrov ležel. A dle našich propočtů by se měl vrátit právě z týden našeho přežívání. 70. den jsem namnožil naše ovce a krávy a vydal se společně se Smenem do dolu najít nějaké ty diamanty. Přeci jen nám do příletu draka zbývalo pouhých 30 dní a my stále neměli skoro žádné diamantové vybavení. Naštěstí se nám ale po chvilce zadařilo a našli jsme jich hned několik.
Zároveň jsme také objevili ametystový krystal, na který jsme již narazili na začátku našeho přežívání. A tentokrát jsme ho vytěžili úplně celý, jelikož bychom ho chtěli využít na jeden z našich plánovaných projektů. 72. den ráno jsme se vykopali na povrch, kde jsme sečetli všechny diamanty a drahé rudy, ze kterých jsme si následně udělali nové brnění. 73. den jsme si naše brnění oenchantovali a pomocí grindstoneu jsme si udělali ty nejsilnější brnění, jaké jsme si jenom mohli udělat. Následně jsme si část dne hráli s prutem, pomocí kterého mě Sven přitahoval na věž, což vypadalo jako kdybych skákal bungee jumping. Na úplném konci dne jsme se ale pustili do projektu, na který jsme nedávno nakopali ametisty. Tímto projektem byla tajná krystalová jeskyně. 74. den jsme proto strávili navrhováním tajného vstupu za pomocí štěrku, který nám náš tajný vchod po zmáčknutí tlačítka odhalí. Bohužel to ale nebylo tak jednoduché. Musel jsem celý reson přesně načasovat a tak jsem u těchto dveří strávil úplně celý den. Smet se ale nezdržoval a celý den urputně pracoval na jeskyni, kterou jsme následně společně dokončili a stalo se z ní jedno z našich nejoblíbenějších míst. Na druhé straně jeskyně jsme také udělali menší vyhlídku s lavičkou a keříky, které toto místo schovávaly před okolím a večer jsme k lavičce přidali i menší osvětlení. 76. den. Dlouho už jsme plánovali skolit Vitra a proto jsme se dnes vydali do Nedru. Ten jsme tento den začali prozkoumávat a po chvíli jsme z našeho prvního vidrskeletona dostali hlavu, což bylo upřímně vážně neskutečný a znamenalo to, že nám chybí už pouhé dvě. Potom ale jsme zahlédl baštu a bašta sice nebylo to, co jsme sem přišli hledat, ale i přesto jsme se jí rozhodli prozkoumat. Den 77. jsme tady tuto baštu prošli, ale bohužel jsme na žádné netherity nenarazili a po pár soubojích s pigliny a hogliny jsme se rozhodli tuto baštu pro jistotu opustit. Den 78. ale započal náš hlavní úkol. Vrátili jsme se do netherpevnosti u našeho portálu a celý následující den jsme ji procházeli skrz naskrz a hledali všechny vidrskeletony. A jelikož šance na její drop byla vážně malá, tak jsme si na tu třetí počkali až do 81. dne. Ten den se ale stalo něco neskutečného. Právě jsme se se Zmenem sešli a on přede mnou sestřelil jednoho vidrskeletona z mostu pevnosti. Následně jsme se soustředili na toho druhého, který na mostě zůstal, ale ten nám žádnou hlavu nedropl. A když už jsme se opět chtěli vydat hledat další skeletony, tak mě napadlo se podívat z mostu dolů a k našemu údivu tam vážně ležela třetí vidrskeleton hlava. Po úspěšném lovu na nás ale čekala další výzva a tou bylo najít portál domů. Ten jsme hledali překvapivě dlouho a proto jsme se na náš ostrov vrátili až 83. den. Po několika dnech jsme byli konečně v bezpečí našeho ostrova, ale oba už jsme měli v hlavě jenom vidra, kterého jsme za každou cenu chtěli skolit. Proto jsme se večer pořádně najedli a 84. den jsme se ho vydali postavit na samotné dno našeho světa. No a lhal bych, kdybych řekl, že to byl epický souboj. Vidr totiž neměl žádnou možnost jak utéct a my s naším vylepšeným vybavením pomalu ani nepocítili žádnou z jeho rán. Tak jsme z tohoto nejsilnějšího bosse v Minecraftu udělali toho nejvtipnějšího. Po jeho skolení nám z něj vypadla Vidr hvězda, ze které jsme si ještě ten večer udělali beacon. Ten jsme následně zaktivovali a získali efekty, které nám při souboji s drakem určitě pomohou. 85. den jsem se vrátil do sklepení naší věže, jelikož jsem zde ještě zapomněl dodělat jednu malinkou věc. A vím, že jsme tohleto sklepení stavili už docela dávno, ale jak já, tak jsme zapomněli na jeden detail, který nám stále chyběl dodělat a všimli jsme si ho až teď. Tím, co nám zbývalo, bylo dokončení oblouku u vstupu na náš balkón a po pár pokusech a různých designech jsme oblouk konečně dokončili. 86. den jsme společně se Smenem přetransformovali naše farmy, přičemž jsme na ně použili podobný styl vypečeného kamene a slídy jako ten, který máme na náměstí. Dále jsme za naší farmou udělali menší cestičku až na pláž k našim sugarcaneům, kterou jsme zamaskovali keříky. 87. den byl plný detailování.
Přeci jen na našem ostrově trávíme spoustu času a rozhodně neuškodí, když se nám tu bude líbit. Smen ten den dokončil celé cestičky a já přidal další malé keříky, které dodaly našemu ostrovu opět trochu života. 88. den. Jelikož se nám čas pomalu ale rychle začal krátit, tak jsme se pustili do stavby místa, na které si později přesuneme portál do Netheru. Měl jsem v plánu postavit horu, přičemž by portál byl uvnitřní, což mi docela ulehčil kopec, který se na daném místě nacházel. Sice jsem ho nakonec musel zvýšit o nemalý počet bloků, ale myslím si, že se na toto místo skvěle hodí. 89. den jsem si všiml, že část hory, která navazuje na naše náměstí, vypadá, jako kdyby ji někdo ustřihl nůžkama. Proto jsem se dnes pokusil tuto skálu předělat. Nejdříve jsem uvažoval nad stavbou menšího skladiště, ale nakonec jsem dostal nápad lepší. Postavil jsem dračí monument, který krásně zapadl do oné skály a na podstavec umístil dračí hlavu. A myslím si, že nic lepšího mě napadnout nemohlo. Smen se mezi tím věnoval jeho projektu a tím byla stavba naší privátní knihovny. No a když mi ji ten večer šel ukázat, tak jsem mu pomalu nevěřil, že tohle postavil právě on. Knihovna totiž vypadala vážně nádherně. 90. den jsem Smenovi ukazoval horu, kterou jsem dokončil předchozí den. Bohužel mi ale došlo, že jsem zapomněl dodělat veškerou zeleň a tak jsem tento den využil bloky trávy a listí a vylepšil celou portálovou horu. 91. den jsem se vrátil na jedno z dalších míst, na které jsem s naším vylepšením úplně zapomněl. Tímto místem byla zastávka kolejí u naší věže. Tu jsme od našeho stěhování vůbec nevyužili a upřímně to taky tak vypadalo. Proto jsem na tom stejném místě udělal menší balkónek a postavil z brusu novou zastávku. No a neříkejte, že to není lepší. 92. den jsme vyrazili na těžbu netherrightu, jelikož jsme zatím neměli žádné netherrightové vybavení. Na začátku jsme si oba mysleli, že to nebude dlouho trvat a za pár minut budeme mít dostatek na to, aby jsme si vylepšili celé brnění, ale opak byl pravdou. Bouchali jsme a bouchali, z minut se stávaly hodiny a když už se nám podařilo nějaké ty netherrighty najít, tak byl většinou jenom jeden. No a když jsme se po čtyřech dnech vrátili, tak jsme zjistili, že si každý můžeme udělat pouhé dva. No, dejme tomu, že jsme to hodně podcenili. Tak jako tak jsme si tady vylepšili naše meče, abychom byli na draka připravení a druhý netherite jsme využili na naše helmy. 97. den byl ostrov téměř hotov. Stále nám ale chyběl dodělat vstup do našich farem, který byl kvůli svému tvaru trochu náročnější, ale nakonec se mi ho podařilo pomocí obrazu krásně zamaskovat. Druhou věcí, kterou jsme měli v plánu již několik desítek dnů, bylo hlavní molo. Proto jsme postavili dva dřevěné sloupy, udělali menší plošinku a molo bylo hotové taky. 98. den jsme rozmístili na ostrově pár dekoračních barelů, udělali armor standy s brněním do našeho sklepa a začali budovat poslední místnost naší věže. V té místnosti jsme si chtěli postavit náš společný pokoj, přičemž jsem tento úkol ponechal Smenovi a já se pustil do stavby stropu, který jsem chtěl udělat jako hvězdnou oblohu. Úplně to teda nedopadlo podle mých představ, ale v kombinaci s útulným pokojíkem, který nám Smen postavil, to vypadalo vážně skvěle. 99. den. Stavili jsme po celou noc a za okny už začalo poklidně vysvětat slunce. A v tu ránu jsme uslyšeli hrozitý řev draka. Rychle jsme vyběhli z věže ven a zahlédli jsme onoho bájného rudého draka. Drak! O můj bože, kámo, ne! Ty krásy, o ne, já jsem dostal, počkej, já jsem tady ten elixír, rychle. Kámo, o ne, on úplně zautočil do té naší věže. Počkej, střílej do něj. Kámo, tak tady je to úplně zničený. O můj bože. Au, au, ne, co si je, kámo. Bouchla nám věž, kámo. O můj bože, počkej, musíme ho rychle dostat ven. On letí. Kámo, ne, počkej, musíme ho sejmout, rychle. Tamhle, za tím mostem. Ten most, on se úplně rozpadnul. Yes, je po něm. Nice, paráda, jsme ne? Hej, sakra, nevím, kde je. What, tady možná zmizel, jak to tady nějak bouchlo, nebo něco takovýho. Ale on tady fakt nikde není na ostrově.
No já se tady radši vezmu tohleto postel, která tady zbyla po týhlecí explozi a rychle se skočím vyspát. Ty krás, tady to je, what? Tady to je úplně zničený, sakra, a kde je ten Sment, jo? Já jsem tady nikde neviděl v těch sutinách. Smene? Hello? Ty krás, on tady vůbec nikde není. A ten balkon, jež tady to je úplně zničený. Ach jo, what? Co se tu všechno stalo? Ty jo, a já se podívat, what? Kámo, počkej, tadyhle byl dřív naše klasický vajíčko. A teď to vypadá, že je tu nějaký červený, počkej, já to zkusím. Oh my god, mám to, nice. Počkat, cože, tohle je asi vajíčko tady toho draka, který jsme teďkon zabili. What? To jo, tak tady je to fakt úplně zničený, tady už prostě nemá ani cenu bejt. A navíc jsem někam ztratil Smen a tyjo, já fakt nemůžu najít, takže radši si tady položím tady tu loďku a zkusíme se podívat, kde ten Smen je. A tady od toho draka se teď asi budeme muset postarat.